nosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Budíček, vstáváme, Bobku, cvičíme. Hele, Bobe, je tu nějakej řídkej vzduch? No to se nedivte, pánové, vždyť jste taky dost vysoko. Je, pane, na čem to stojíte? Na Mount Everestu, neboli Chomolung mě. Na čem? No, na nejvyšší hoře světa, ušáci. Hura, Bobe, dobili jsme Chomolungmu. Vyvěsíme tu vlajku a pustíme si naší krásnou hymnu. No tak to pr, panáčkové, takhle to nepůjde. Žádnej gramofon, žádná vlajka, takhle se hory nezdolávají. Jak to? Co vy nám tu nařizujete? Vy jste tu ředitel, nebo co? No to ne, já jsem tu jenom průvodce. Mě říkají Yeti. Slyšíš to, Bobe? Tak tady pan Yeti je jenom průvodce a poroučí tu jako ředitel. Ale to se, mládenci, pletete. Já tu dávám pozor na lidi, aby někdo neuklouz, nestratil čepici nebo kamaráda. Prostě, aby se tu nestal nějakej malér. No, snad se ještě uvidíme. Já mám práce, chlapci, že nevím, kam mám skočit. No tohle, on to bere vážně dolů šusem a bez lyží. Co pak bez lyží? Koukej, i bez bot. On je boss. Mám nápad, sletíme dolů a ten Mount Everest dobudeme. A proč? Vždyť už jsme tu, jenže my jsme sem spadli a to neplatí. Tak jo. Hele, úřad, tady asi vydávají povolení k výstupu. Co si přejete? Povolení? Povolení? Ano, prosím. Dvakrát poloviční povolení, prosím. No tak tady vyplňte formulář a přiložte dvě fota. My ale žádný fotky nemáme. Nevadí, tady hned vedle je fotoateliér. Řekněte sír. Sír. Hotovo. Jenomže my potřebujeme ty fotky dvě. Žádný problém, pánové. No a je to. A teď honem pro to povolení. Máte to zamítnuto. A proč? No, protože nemáte průvodce. No, a kde ho máme vzít? Jaký problém, mládenci? Hledáme průvodce. Ale Bobe, to je přece on, ten pan Yeti. No, tak já si skočím pro větrovku a hned vyrazíme. Na co potřebuje větrovku, když má kožich hlap jak hora a přitom takhle zhejčkanej? Tiše, já vám teď něco předvedu. Budíček, vstáváme, cvičíme. To jsou turisti, amatéři. Loupe mi v koleni, jenom aby nepřišla bouřka. Jaká bouřka, Bobe? Podívej, vždyť na obloze není ani šmouha. To bude zase směna. Co jste to říkal? No, že sebou musíme hodit, víte, než ty turisty dožene ta bouřka. Co to má pořád s tou bouřkou? Ježiš, bouřka sem, bouřka tam. Hoši, hoši, šetřte síly. Víte co, pane Yeti, dejte si tu šlofíka, my nahoře vztyčíme vlajku a pak si vás tu vyzvedneme. Skoč, Bobku, nic to není, mám zavřít oči. A proč? Abych neviděl tu strašnou díru pod sebou. Bobe! Dí mi packu, Bobku, hleďte, vy dva tady počkáte a já jdu na pomoc těm amatérům. Slyšíte mě, vy horolezci?
už jsem u vás, klid, no, jeden po druhém pěkně nahoru. A teď vy, kluci ušatí. Tady se pěkně přikrčte, aby vás to neodfouklo. Koukněte na tu krásu. Je vůbec něco kouzelnějšího než ta moje čomolungma? Jedině náš klobouk. Děkujeme, pane Yeti. Škoda, že se musíme rozloučit. No, je vidět, že jste rozumní kluci. Tak leďte, ať vám neomrznou uši. Ahoj. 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 No a my to tu panstvo dneska už taky zabalíme. Doma si to pěkně natrénujete a příští rok to můžete zkusit znova. Až budu velkej, jako Yeti, tak se sem vrátím a budu taky prohánět turisty. Neblázni, to by ses nevešel do klobouku. To jsem nedomyslel. Nevadí, na myšlení jsem tu já. Díky, Bobe. Dobrou noc.